Zdravím Petře. Tak jsem připravil další malinký videjko. Teď jsem se poslední 2 týdny zabýval ne ani tak moc monitoringem nebo trackováním objektů a jejich rozpoznáváním, ale soustředil jsem se vlastně na rozebrání scény z obrazu do nějakého 3D modelu. Ať už teda přímo od texturovaného, anebo do takzvaného systému, kterýmu se říká Point Cloud. Mám na cestě taky novou mašinku, dvě GPU grafiky nový, dva Xeony, asi 80 jader dohromady. A PCI Express prostě hrozně rychlý paměti, aby se mi s tím líp pracovalo. Jako laptop je super, ale workstation je workstation. Tak. Mám takový tři ukázky, nejsou úplně kompletní, zase to není, není to nějak zvlášť stabilní, určitě na tom je hodně práce, ale tak něco ukázat můžu. Tam vlastně existují, nebo co je pro mě zajímavý, asi úplně nejzajímavější, jsou takzvané voxely. Rekonstrukce vlastně do voxel modelu. Je to něco podobného, jako je vlastně udělaná hra Minecraft, nebo je to vlastně i způsob takového modelování, kdy vlastně člověku i dochází, že dnešní 3D grafiky je vlastně vůbec nejsou 3D grafiky, anebo to je takový jakoby fake pro mě. Proč? Protože vlastně dneska grafiky vykreslují vlastně polygonovou grafiku, to znamená nějaký vertexy. Vlastně pospojují body a dovnitř vlastně jako tu plochu vlastně vykreslí nějakou barvou, případně texturou, rovnou nějakým obrázkem. Ale vlastně pak ten počet těch bodů vlastně toho objektu je malý, vlastně se žádným způsobem neblíží realitě. A na druhou stranu voxel, vlastně voxelová rekonstrukce, to už je trošku jiná, to už je vyšší dívčí, hlavně z pohledu toho výkonu, že vlastně dnešní ani nejlepší grafiky prostě nemají šanci vůbec zřejmě asi zvládat voxely, už jenom z toho důvodu, že prostě ani nejsou tak navržený. A co to ten voxel je? Je to vlastně 3D reprezentace pixelu, když to takhle zkrátím. Já tady mám nějakou jako velmi low resolution takovou ukázku a asi to bude nejlepší vlastně ukázat. Já začnu ale těma taky zajímavýma, ty vlastně mám tady první ten Orb Slam. Což je vlastně jako zkrátka těch slamových systémů je víc. Tenhle ten je, mám teď dva takový asi úplně top. Je to simultánní lokalizace a mapping vlastně objektů přes kameru. Jsou kompatibilní, já tady teď mám jenom webkamerku a vlastně já jsem ani nebyl schopný to tam naroubovat, protože to očekává nějaký lepší kamery. Je to kompatibilní s Kinetic, je to kompatibilní s laserama. Dá se do toho dostat jako dá se stereo kamery a tak dále. Takže já taky jsem si objednal vlastně ty dvě kamery, takže čekám, až přijdou. Jedna asi nejzajímavější věc, a já jsem vlastně už já se docela aktivně přispívám do Gentoo Linuxu, což je jeden z mála vlastně řeknu zdrojových Linuxů, to znamená, že se nedodává jako binární distribuce, ale dodává se binárně jenom to minimum a všechno se kompiluje ze zdrojového kódu. A čím dál víc, čím se teď zabývám, vlastně těmahle věcma okolo 3D a tak dále, tak jsem se najednou ochomejt takového zajímavého projektu, který se jmenuje ROS, Robot Operating System. Což vlastně ono to vypovídá, je to opravdu jako sbírka knihoven a všeho možného, na co si člověk vzpomene, docela není to zas úplně nový, protože už mají několik distribucí za sebou. A já jsem se dal s nima dohromady, dělám teď vlastně, jsme se 4 lidi takhle po celém světě a začali jsme se věnovat vlastně vyvíjení těch balíčků pro Gentoo Linux speciálně. A
Ono to není jenom jako, že by se v tom vlastně ovládal, jako nemusí to být přímo robot, jo, opravdu prostě ale poskytuje to dost vhodný nástroje na práci, prostě třeba i zpracování vlastně toho videa a tak dále, vlastně je to celý takový framework. Oni to opravdu pojmenovali operační systém, protože to je jak když si opravdu člověk nainstaluje operační systém do svého operačního systému. Že to je úplně izolovaná věc, která vlastně pracuje sama na sobě. Ale říkám, je to sbírka vlastně nějakých frameworků na zpracování videa, na nějakou logiku, matice, matematiky a tak dále. Tak to je jen taková zajímavost, ROS. Jo, a my tady děláme takový ROS overlay. Vlastně. Takže tohle to je nějaký. Tohle to je přímo Gentoo overlay, vlastně, který obsahuje ROS package. Už tam je asi 4000 balíčků, jako dost velký. Samozřejmě na to se používá generátor. Tak, ale to jen tak na okraj, protože vypadá to, že cokoliv asi tady budu dělat, tak to budu dělat, tak na to budu začnu využívat vlastně tenhle ten robot operating system. On může fungovat i jako wrapper, jo. Dá se to vyvinout v Pythonu, nebo dá se to v C-čku, v C++, na CUDA, na grafikách. A pak se to do toho dá zabalit. On zase obsahuje i standardní knihovny, které obsahují i operační systémy, takže to není zase, řekněme, spůlky. Obsahuje to, co prostě běžně Linux i dodává. První tady mám teda ten jeden slamový systém. Stahoval jsem si nějaký sekvence, to jsou datové sety z jedné německé univerzity. Asi to rovnou pustím. Aha. No tak to je ještě lepší tohle. Jsem si teda vygeneroval nějaký ty asociace vlastně k těm objektům. Tohle je velmi krátká ukázka. A tak čím kratší, ale moc to je. No. Opět jsem musel projít tím peklem, to vůbec rozchodit. A to je opravdu peklo někdy. To není prdel. Tak, takže tady už dochází jak k rekonstrukci takzvaného, řeknu, můžu tomu říkat point cloud, to je vlastně systém bodů. Ale i ten systém dokáže vzhledem k těm objektům, který už vidí, tak trackuje vlastně trajektorii té kamery, což je taky zajímavý. Já si teď připravuju takový, nemám ho tady ten set, ale mám videa tady z Bruselu, chci to hlavně indoor, většinou je takový, indoor je většinou jednodušší, protože se ho člověk může připravit i z pohledu jako barevnosti, to znamená tady třeba bílá podlaha a černá skříň. Tak teď už stejně ztratil track. Ale každopádně je to OK. A teď už mi to spadlo. No, nevadí. To zkusím s tím ještě jednou, to je z Freiburgu. Takže tohle to vytváří mapu právě těch bodů. Tady už vidím, jak se mi fyzikalizuje ta skříň. Teď to běží v real-time módu, takže to je takže to je hodně rychlý, ale zase to prostě nepochytá všechno. Dá se to určitě ladit a dá se to hlavně pustit na už předpřipravených videích. Tohle to asi vypnu. Takže to je věc jedna. Věc dva. Já to pustím na více asi sekvencích. Je to taky SLAM framework.
akorát že je založený na jiných trochu principech. Jinak i tyhle ty slamový vlastně, oni sami i vevnitř používají na jakože jeden framework je jeden princip, druhý je druhý princip, protože i ty frameworky jsou schopný pracovat jak se single kamerou, s mono, s barevnou, tak vlastně už dneska jsou takový ty, ten Kinetic a nebo nějaký Z kamera třeba, že to je vlastně stereo kamera i rovnou s nějakým laserem, jo, nebo s nějakým infrared nějakým zařízením, nebo rovnou dvouma a podobně, takže, nebo 2D lasery, který rotujou různě. A s, těch vstupů tam je prostě celá řada a samozřejmě podle toho pak i vypadá je ta kvalita, takže asi s webkamerkou nevyprodukuju to nejlepší. Takže já plánuju, že si koupím nějaký laserík, takový nějaký na drony. Tak, tohle je ta druhá ukázka. Takže to tady nechám, to nechám zpracovat asi, trošku mu tady. Tak. Já jsem se soustředil hlavně teda na tenhle ten se mi jeví jako kvalitnější než ten první. Ale není problém je například třeba i zmixovat a zkusit najít vlastně pak namapovat ten výsledek z jednoho na druhý. A tohle je určitě zajímavý, že jo. Takže tady to už je kompletní mapa vlastně té místnosti. Ale zase se bavíme o point cloudu, takže to je sestavený vlastně z těch atomů, když to tak řeknu. To ne, je to hezký, je to super, ale mně se líbí ještě trošku jiná věc. Já myslím, že oba dva ale směřují do toho, tohle není voxelový, ale i voxely, i toto směřuje samozřejmě do stejného cíle a to znamená, že prostě ta robotická vize uvidí tu realitu kompletně vykreslenou. Takže i tohle to je nějaká teprve, tohle to je teprve začátek. Tak, takže. No, takže už nám tady z toho vzniká vlastně 3D model z toho videa. Plus ten systém si umí krásně trackovat tu trajektorii. Takže umím si představit krásný demo, třeba proběhat kamerou celou budou T-Mobile i zvenčí, i zevnitř a prostě vygenerovat obrovskou několika patrovou mapu takovouhle. Kdybys to pak chtěl někomu ukázat, to by bylo asi prdel docela. OK. Já to vypnu. Já myslím, že na ukázku to stačí. Dá se to různě ladit, tunit, i teď to běží asi 10 frameů za vteřinu. Celkem to zvládá. Samozřejmě dá se to přeparametrizovat, že by se to ani nehlo. Není asi naším. Nebo může to být naším cílem, pokud to budeme dělat opravdu z videa. Tak vydřít z toho tu nejvyšší možnou kvalitu. Dobře. Tohle se dá vyexportovat ty data vlastně do nějakých meshlabu nebo do 3D studia a dá se s tím dál samozřejmě pracovat. Tak. Tak jo. Takže já to asi vypínám v tuhle tu chvíli. Tak, no a teď tady mám poslední ukázku, hrozně krátkou teda, ale to je podle mě vlastně, pokud se bavíme o složení vesmíru, atomy, protony, elektrony, až se dostaneme třeba na nějakou úroveň prostě kvarků a jiných ještě dalších částic, které už jsou vůbec
úplně nesmyslný. Tak vlastně ta voxelová rekonstrukce se mi jeví taková nejreálnější. Ale jak říkám, i Point Cloud, i voxely směřují do toho samého cíle, kdy vlastně ten robot nebo ta počítačová vize to vykreslí vlastně úplně reálně. Bude to vypadat opravdu jako realita. Ale bude to složený vlastně z malinkých kostiček, řeknu. Možná, že se časem změní kostičky třeba na koule nebo na nějaký jiný tvary. I v této počítačové vlastně vizi, myslím, i vlastně jak monitory jsou konstruovaný, že nebudou třeba pixely hranatý, ale budou třeba kulatý. Necháme se překvapit, no. Tak jsem to spustil. Jo, tak jsem musel vypnout optimalizaci CUDY, protože mi to na téhle grafice neběželo moc. Dobře, tady mám monitoring. Jo, teď to běží takhle na 200 mega, jenom to používám v paměti. A tohle to se mi líbí, no. Bohužel jsem zkoušel zpracovat svůj model, svojí hlavy, ale ještě se mi to nepodařilo, mám tam nějaký bugy, který padají a souvisejí s frameworkem Theano, který to je zase experimentální věc. Jo, což je vlastně je to knihovna, která umí pracovat s multidimenzionálníma polema a hlavně operace nad nima umí spouštět přes grafickou kartu. Ale je to někdy zajímavý, no. Hlavně někdy ty lidi v těch projektech jako backward compatibility nic neříká, takže prostě vyjde verze a neříkám zrovna to ano, ale prostě ta nová verze, která třeba něco opravuje, tak zásadním způsobem bourá úplně jiné věci a je to veselý svět, no, tohle. Tak ještě tady počkáme chvíli. Jsem to mohl pustit. Takže tady mám jenom takový debilní obrázek a vychází to z modelu a z vytrénované sítě prostě na křeslo, objekt křesla. Ten objekt ti vlastně ukážu, jak to vypadá, co jsou vlastně vstupy. Takže pravý. A oj, mně asi došlo. Jo. Takže už tady mám ten výsledek. Takže tohle je křeslo. A tohle se mi líbí, no. Tohle to si představ, že prostě z té jedné kostičky se dostaneš, že ji rozsekáš ještě na nějakých třeba 100 kostiček a už to začne být zajímavý, ten model, jo. Ale, jak říkám, no, furt si myslím, že ty grafické karty dneska ještě nejsou na tohleto stavěný, na... Oni dělají 3D, ale já tomu říkám fake 3D, no. Oni, tohleto už je plný 3D. Tohle to je opravdu processing reality, když to tak přirovnám. Vlastně ti ukážu, stačí k tomu obvykle 3, ale může jich být víc, 3 obrázky na tuhle rekonstrukci. Mashlap je ale jinak nástroj, tohle k tomu nepatří, Mashlap je prostě 3D editační nástroj. Hodně handy, tahle věc. Tak. Já si teda zkusím najít. Tak ještě poslední věc, abych ukázal ty. Tady. 3D frameworky. Což tohle mám asi jako. Tak tenhle to mám pod neuronovými sítěma.
Tohle není jenom OpenCV a řekněme nějaký triky, tohle vycvičená neuronová síť. Takže tady máme nějaký image a takže to je takovýhle obrázek, vlastně ten model, on ho skládá, ty obrázky jsou o velikosti 127 na 127, jo. Takže i rozlišení nějaký, to není ani 640 na 480, tohle to je daleko menší, daleko méně kvalitnější, tohle byl obrázek zepředu. Vlastně pak takovýhle obrázek z boku a lehce ze zhora. A zepředu. Jako z lehce úhlu. Je určitě důležitý ten jeden objekt prostě zabrat tak, aby na něm byly vidět třeba aspoň třeba ze dvou snímků vlastně ty jeho někde ta hrana, že jo? Prostě ze dvou snímků už se to potká někde. Já ale nemám problém ani s tím vlastně natočit video a vlastně procesovat úplně všechny snímky. Samozřejmě záleží třeba, nebo každý třetí snímek, nebo každý pátý snímek vlastně z pohybu té kamery. Takže nenechat to založit jenom na tomhle, no. Takže to je pěkný, ne, tohleto. No. Dobrý, tak já to dneska zavírám a asi příště se soustředím zase na to. Tohle to si myslím je dobrý základ na vlastně 3D processing nebo 3D rekonstrukci vlastně z reality. Jak říkám, stačí k tomu teda v obyčejný kamery, ale dá se to mixovat i třeba kamery plus lasery na hloubku. A příště teda zkusím zase asi zabrousit a trošku potunit ten object tracking. A teď pracuju na takový zajímavý ještě věci, co jsem ukazoval už minule, tam bylo vlastně detekce vlastně údů člověka, to znamená prsty, předloktí, paže, ramena, prostě třeba aspoň ze tří částí páteř, nohy a spol. Ale to jsou všechno 2D, to není 3D model toho člověka, jo? To co jsi viděl vlastně na tom videu někdy předtím, tak to bylo furt, to je vlastně jakoby na, to je 2D mapa na té imidži. A o co teď na čem makám, tak to je už to druhý, ale bylo 3D, ta hlava s těma víčkama, tak to už bylo kompletně 3D, vlastně tam bylo vlastně i 3D z pozicování očí, kompletně celý té hlavy, tak to jo, ale jinak to tělo jako takový, to nebylo 3D, to byla jenom 2D mapa a já se teď snažím nějak koukat, jak z toho, jak dostat prostě 3D model toho člověka. Takže tam už to pak je zajímavý, no, mít hlavu a ještě to tělo a nějak. Tak to bude vlastně věc jedna a další, na čem ještě, co jsem ještě úplně nedotáhl, tak to je, teď dělám takový tracking multiobjektů, fokus na lidi samozřejmě, protože máme hráče a opravdu mi tam jde o to prostě označit jednoho, označit třeba celý tým a v rámci toho týmu ale musí být různý ty lidi a vlastně a označit druhý tým, zase ale unikátní objekty a plus rozhodčí, plus míč, no. Tak to furt trvá a to určitě na tom ještě strávím spoustu času. Dobrý, tak jo. Čau, čau zatím.